Zdravím vás, dámy a pánové, u nového videa. Já jsem Mafián Channel a dnes si něco povíme o tom, jestli vyjde Mafie 4. Na téma Mafie 4 jsem dělal už nějaká videa, vždycky když se objevila nějaká nová zajímavá informace ohledně ní. A nedávno jsem také natočil video Mafie 4 potvrzena, kde mluvím o tom, že Hangar 13 něco dělal se značkou Mafie. A od té doby se o tom napsala spousta článků a taky natočila spousta videí na YouTube. A vydávám to doslova každý den na internetu, jak na Facebooku, Instagramu, tak i YouTube. A i hodně lidí mi o tom psalo. Jenže lidi, ještě se prosím neradujte předčasně. Jde pouze jen o teorii, která byla vzána až moc vážně. To, že studio Hangar 13 něco dělal se značkou, je pravda. Ale to, že se pracuje na čtvrté Mafii nebo remasteru či remakeu dvojky, opravdu jisté není. Neříkám však, že to není možné, ale nikdo oficiální to zatím nepotvrdil, ani již zmíněný Hangar 13, ani samotné 2K. Až to někdo z těchto společností oznámí a nebude to 1. dubna, tak od té doby se můžeme začít radovat a těšit na příchod nové Mafie. Do té doby můžeme pouze spekulovat o věcech, které nejsou vůbec jisté. A to by bylo pro tohle krátké video vše. Já vám děkuji za zhlédnutí, popřípadě like a odběr a budu se na vás těšit příště.